Viktore, jak se zrodilo tvoje angažmá v Chomutově? Tak končil jsem v Litvínově a chtěl jsem si ještě někde zahrát, jsem řešil nějaký varianty různý a po nějakém čase jsem tak nějak dospěl k tomu, že se vrátím sem domů, kde jsem začínal, mám to kousek, takže dávalo mi jako největší smysl tady v té situaci. Takže se tak trošku uzavírá kruh, že přicházíš tam, kde jsi začínal, jak jsi sám říkal. Tak já jsem to tak nějak vždycky říkal, že bych rád uzavřel kariéru v Chomutově tenkrát, ale tady se změnily nějaké věci a lidi, takže to vždycky nedopadlo, a už jsem myslel, že tu kariéru asi dohraju v Litvínově, už to nevypadlo, že bych někde pak pokračoval. A nakonec se naskytla tady ta šance a je to takový asi, možná se kruh uzavře, začínal jsem tenkrát v druhý národní v Chomutově. Hrálo se tam taky o postup, tak doufejme, že to pěkně uzavřeme na konci sezony a vrátil jsem se do druhé ligy a doufejme, že budeme hrát o postup do prvního. Máš radost, že ta nabídka přišla, že opravdu to, co jsi říkal, se tady naplní, že budeš končit kariéru v Chomutově? Tak říkám, že mi to dávalo smysl díky tady tomu, že doufám, že budeme hrát někde nahoře a porvem se o ten postup a uvidíme jak ostatní týmy a říkám zatím taky nevím, co od toho čekat, od té ligy, jak to bude vypadat, ale vypadá to, že kvalitu nějakou by mohla mít, takže porvem se o postup prostě a uvidíme. Jak jsi to měl nastavené ty? Bylo to tak, že kdyby přišla nabídka jenom pro tebe a Franta Lukeš by nebyl součástí, tak bys ji vzal, nebo jste opravdu oba uvažovali tak, že byste chtěli ještě hrát spolu? Tak my jsme se bavili trošku společně i co se týče nějakého zahraničí, ale jako prioritu jsme si to nedávali, přece jenom jsme dva čtyřicátníci, když to tak jako shrnu, Fer je trošku o něco mladší, ale určitě brát do týmu dva starší hráče, jaký asi každý se toho trošku bojí. A takže nějakou prioritu jsme neměli a čekali jsme, jestli třeba přijde něco zajímavého, ale to se tak nějak nestalo, nebo ani jsme až tak dlouho nečekali, protože jsme dostali tu nabídku tady z Chomutova. Jak říkám, mě to dávalo jako největší smysl a když jsme si s Frantou zavolali, on mi řekl to samý, tak jsme se domluvili v Chomutově. Jak vnímáš fakt, že na střídačce budou stát vlastně dva tvoji spoluhráči ze začátku v Chomutově? Vlastně Kamil Koláček přišel do první ligy, kterou ty si tady tehdy taky hrával. Jak tohle vnímáš? Tak já to tak neberu, jsou to kluci, sice jsem s nima hrál, ale vždycky jsem k ním měl respekt a teď to bude trenér a já nevím, s Kolesem jsem se tak nějak už bavil a říkám, hele, co budou potřebovat po nás dvou vlastně, ať si řeknou. A já nevím, nepřicházíme jako někdo, kdo by tady chtěl, já nevím, rozhodovat a trénovat to, ale najít společnou řeč a pro ten tým udělat co nejvíc, aby to fungovalo. Jak ty se těšíš na první zápas v chomutovském drezu na novém zimáku, protože ty jsi tady zatím byl vždycky jako soupeř? No tak jako těším, tak určitě mám taky nějaké očekávání, nevím teda, říkám, jak bude vypadat ta druhá liga, takže uvidíme a já doufám, že nás lidi vemou, když samozřejmě jsme byli dlouho v Litvínově, kde byla velká rivalita mezi fanouškama, ale teď jsme přišli bojovat za Chomutov a odvedeme tady co nejlepší práci, tak já doufám, že atmosféra bude parádní.